Dobrý večer, dámy a pánové. Dneska je 13. srpna 2022. Tak, budeme se opětovně věnovat analytikovi Romanu Mácovi. Je to ten napravo nahoře, ten bez vlasů, aby nedošlo k omylu, jinak všichni pánové tady jsou s vlasy, takže identifikace jeho osoby je naprosto jednoduchá. Je to člověk, který pomluvil mou osobu, to znamená Ivana Smetanu, v souvislosti také s lehkými topnými oleji, stejně jako exprimátor Michal Pobucký, jako piráti ve Frýdku Místku pod vedením Jakuba Tichého, jako plno ostatních lidí, na které byly podány trestní oznámení. A vy všichni víte už dneska, že existuje dokument z policejního prezidia, že to není pravda. Přesto v tom někteří lidé pokračují a je pro mě naprosto nepochopitelné, že například bratr známé, která pracuje jako servírka ve vedlejší vesnici, tak když mě se toto přihodilo, mě bylo 23 let, on je o 15 let mladší asi zhruba, takže mu mohlo být tak 8-10. Určitě si pamatuje, co se tehdy dělo a má určitě nějaké důkazy o tom, že to, co říká Michal Pobucký, je pravda. Ne, je to fanoušek Michala Pobuckého a tyhle ty lidi, protože teď už je jasné, že Smetana žádné LTOčka nikdy nedělal a nikdy s tím neměl nic společného. Teď je jasné, že to je černé na bílém a že to sedí i se všemi dokumenty, které mám já. Takže nebyla jiná možnost, než se k tomu dopracovat. Pracuju na tom už 2 roky. Není to, že by to bylo lusknutím prstu. Takže ta moje očista má určitý vývoj a průběh a trvá to opravdu dlouho. Pojďme k Romanu Mácovi. Takže Roman Máca, podal jsem na něj trestní oznámení a co přišlo? Přišel mi tento dokument. Já se tam jenom bokem, protože k tomu se ještě vrátíme, k tomu institutu. Přišel mi tenhle ten dokument, kde mi vlastně policista, nadporučík magister Michal Staněk, a to je ten policista, o kterém si myslím, že chrání pana Mácu před trestním stíháním, protože teď vám ukážu ty důvody. Napsal mi vlastně, že nemohu nahlížet, nebo jinak, vyrozumění o stavu šetření. Tady je napsáno, tímto vám sděluji, že ve věci podezření z přečinu pomluva dle ustanovení paragrafu 184 odstavec 1 a 2 trestního zákoníku, kterého se měl dopustit pan Roman Máca, bylo policejním orgánem k věci provedeno šetření. Pan Máca byl dne 3.8.2022 na strašnickém oddělení ohledně pomluvy na vaši osobu vyslechnut. Z výslechu pana Máci vyplývá, že nebyla naplněna skutková podstata trestného činu pomluvy dle paragrafu 184/1 a 2 trestního zákoníku. Případ bude bez dalšího uložen na zdejší součástí AA k případnému dalšímu využití. Opatřením policejního orgánu není ale dotčena vaše možnost domáhat se svých práv žalobou u soudu ve věcech občanskoprávních. Takže tady tenhle policista Jaroslav Dušek mi nabízí, že mohu se bránit u soudu. Což znamená, že já musím sbírat důkazní materiál. A pokud chci sbírat důkazní materiál, tak samozřejmě mohu nahlížet i do spisu. Jo? A já vám teďka ukážu. Se mi to tady trošku pomíchalo. 3.4. Tak, tady mám žádost, kterou jsem podal okamžitě. Žádost o kopii spisového materiálu, píšu tam jaké důvody a píšu tam na základě vašeho vyrozumění, tímto žádám dle ustanovení paragrafu 38 zákona číslo 500/2004 sbírky o kopii předmětného spisového materiálu, neboť jsem v dané věci osoba poškozená, tedy účastník řízení, a u jiném postavení mé osoby nebylo ve věci rozhodnuto, jelikož jsem nebyl vyrozuměn rozhodnutím o postavení mé osoby ve věci. Tedy toto právo o kopii spisového materiálu je naplněno, sdělte termín a tak dále, a tak dále, a tak dále. Nabídl jsem, že mi to mohou poslat datovou schránkou, tak jak to učinili prostě na Moravskoslezském kraji. Přišla mi odpověď, a to tato,
Byl takový tenis, velice rychlý. K vaší žádosti ze dne 4.8.22 o poskytnutí kopie spisového materiálu ve věci vedené na zdejší součástí pod zhora uvedenou spisovou značkou vám sděluji, že nahlédnutí do spisového materiálu, respektive ani jeho zaslání v digitální podobě, vám umožněno nebude. Vám je citované ustanovení paragraf 38, číslo 500/2004 sbírky správního řádu hovoří o právu nahlížení do spisu účastníka správního řízení, které však v daném případě zahájeno nebylo. Policejní orgán v rámci prověření vašeho oznámení prováděl úkony dle 273/2008 sbírky o policii České republiky, kdy neshledal skutečnosti odůvodňující podezření z přestupku a tedy ve věci neoznámil správnímu orgánu k projednání, respektivně zahájení řízení. A tak dál, a tak dál. Magistr Michal Staněk. Já jsem samozřejmě podal okamžitě žádost o další opětovnou žádost. A ta je tady. Je to přímo k rukám magistra Michala Staňka. A důležité tam je, jelikož jsem ve věci poškozený a potřebují podklady pro správní žalobu a jelikož v daných věcech nebyly zahájeny úkony trestního řízení dle ustanovení paragrafu 158/3, tudíž na základě obecné právní úpravy dle ustanovení paragrafu 38 odstavec 2 zákona číslo 500/2004 sbírky správního řádu žádám o nahlédnutí do spisového materiálu pod číslem jednacím tím a tím. Apeluji na zdejší policejní orgán, aby postupoval v souladu s platnou legislativou. Připomínám vám výrok vašeho policejního prezidenta Vondráška a je tam odkaz na článek, kde nepřipustím, aby příslušníci policie ČR nedodržovali zákony této země a nectili její demokratické principy. Na to mě bylo opětovně odpovězeno. Já to jenom přesunu teďka. A tady máme další odpověď. A to je sdělení k žádosti opětovné o kopii spisového materiálu. K vašemu přípisu ze dne 6.8.22, ve kterém opětovně žádáte o kopii spisového materiálu, vám sděluji, že žádosti nebude vyhověno. V opětovné žádosti jste neuvedl žádné nové skutečnosti, které by odůvodňovaly odchylný postup policejního orgánu k rozhodnutí ve věci vašeho oznámení ani ve vztahu k umožnění nahlédnutí do spisu. Pak je tam důležité. Nad rámec tohoto poučení vám sděluji, že považujete-li postup policejního orgánu za nesprávný, můžete se obrátit se stížností na přístupné kontrolní orgány policie ČR. Závěrem vás upozorňuji, že na případné další žádosti ohledně postupu ve věci nebo nahlížení do předmětného spisu nebude ze strany zdejší součástí odpovídáno. Nadporučík magistr Michal Staněk, zástupce vedoucího oddělení. Tento pán dle mého, a mám to tady všechno krásně zdokumentováno, kryje Romana Mácu, aby nemohl být trestně stíhan. Takže, milý pane Michale Staňku, napsal jsem přímo k rukám policejního prezidenta Vondráška. Můžete si to zastavit. Ale to důležité, co tady je, jelikož jsem ve věci poškozený a potřebuji podklady pro správní žalobu a jelikož v daných věcech nebyly zahájeny úkoly trestního řízení dle ustanovení paragrafu 158/3, tudíž na základě obecné právní úpravy dle ustanovení paragrafu 38 odstavec 2 zákona číslo 500/2004 sbírky správního řádu žádám o nahlédnutí do spisového materiálu pod číslem jednacím a tak dál a tak dál. Tady je druhá stránka. Apeluji na zdejší policejní orgán, aby postupoval v souladu s platnou legislativou. Tady je datová schránka, že jsem to poslal. No a dneska už víme, dámy a pánové, že jsem dostal před 2 dny toto. A přímo od policejního prezidenta Vondráška, protože těch mých stížností se tam sešlo velice hodně. A pokud teda je pravdou to, co on tvrdí v médiích a chce teda tu nápravu v té policii, tak
Budeme to sledovat, uvidíme, co se bude dít. Ale každopádně tenhle dokument není, že by někdo lezl do zadní části Smetanovi. Tenhle ten dokument souhlasí s těmi všemi papíry, které já mám od roku 94, 1994. Jo? A to jsem schopen prokázat u soudu, ale určitě ne u Frýdicko-Místeckého, abych svoje trumfy okamžitě pustil ven. Píše se tu. Police, takže asi tam chybí ičko, to nevadí. Policie České republiky nespracovává vaše osobní údaje v souvislosti s trestním stíháním, které by bylo vedeno s vaší osobou ve věci trestného činu souvisejícího s LTO, tedy ze strany Policie České republiky nejste veden jako osoba, která by byla stíhána v souvislosti s LTO. A druhá stránka tohoto dokumentu je: Policií České republiky nebylo zjištěno žádné zpracování vašich osobních údajů, které by bylo z její strany prováděno v souvislosti s jakýmkoliv trestným činem, z něhož by vyplývala informace, že jste za tento byl od roku 1971 do současnosti odsouzen, a to včetně trestných činů souvisejících s LTO, tedy ze strany Policie České republiky, nejste veden jako osoba odsouzená za jakoukoliv trestnou činnost. Znamená to, že jsem nikdy neměl s LTO nic společného a nikdy jsem nebyl ani odsouzen od data svého narození. Ti, kteří říkají takové ty lži, že jsem si požádal o výmaz, musel by o tom být dokument. Lítají nám tady mravenci. Musel by o tom být dokument a ten nelze stopit. Pak tam někteří píšete, ti, kteří pomáháte tady těm panům Mácům a Gibišům a Pobuckým a tak dále, kteří manipulují s tou veřejností, že jsem vlastně, že jsem dostal novou identitu. Prosím vás, co to je za hloupost? Já se pořád jmenuji Ivan Smetana, jsem Ivan Smetana, všichni mě znají jako Ivana Smetanu tady a já žádnou novou identitu nemám. A kdybych měl novou identitu, určitě nežiju prostě v blízkosti své rodiny a bylo by to všechno jinak. Asi by mě prostě odvezli někam do jiné země, kdybych měl skrytou identitu. Takže nejsem ani tajný agent. Já děkuji panu policejnímu prezidentovi za tenhle dokument, protože buď tam někdo konečně pochopil, že je potřeba dát všechny ty papíry, které ten Smetana má dohromady, a pak z toho vyjde tohle, že se ničeho nedopustil. A ti darebáci a lumpové, jako jsou Michal Pobucký a Roman Máca a já nevím kdo, a všichni ti, kteří vlastně, na které bylo podáno trestní oznámení v souvislosti s tou pomluvou, včetně těch policistů, kteří pomáhají, to znamená i těch dvou, kteří pomohli Michalu Pobuckému ve Frýdku-Místku na Beskydské před 2 lety to zamést pod koberec, tak tady tohodle pána bychom si měli taky, magistra Michala Staňka, podat, teda pokud to myslíte, pane policejní prezidente, s tou očistou policie pravdivě. Zkuste mi o tom přesvědčit. Přesvědčte mě teda, že policie bude činit kroky, protože tady tohle je precedens pro všechny lidi v České republice. Pokud to dokáže Smetana z KTV, kterého se dlouho snaží mnozí policisté dostat někam, nejlépe do vězení, tak já nevím. Pojďte nám to ukázat. Pojď, já ty vaše kroky klidně budu vysílat živě. Ale přesvědčte mě o tom, že to myslíte s tou nápravou policie vážně. A pokud policie bude fungovat, jak má, tak by mělo dojít i k nápravě v justici. To znamená, že i ta samosoudkyně Vlčková a ostatní by měli dostat za uši, jak se říká lidově řečeno. Víte, kolik životů tito lidé ovlivnili? Včetně ulhaného exprimátora Frýdku-Místku? Víte, jak je těžké se bránit tomuhle všemu? Jak dlouho vás to prostě psychicky i poznamená? Každý na vás pohlíží jako na šmejda? A to, že jsem napravený lump, já se za to nestydím. Ale tady jsou lidé, kteří prostě chtějí kandidovat na post primátora Frýdku-Místku, nebo jsou to samosoudci na okresním soudu ve Frýdku-Místku, nebo to jsou prostě policisté. A ti vypadají čistě, vznešeně, mají krásné uniformy, taláry a jsou to prostě zaprodanci. Tak a my se ještě vrátíme k Romanu Mácovi. Tady ho máme.
Tak, jak jsem říkal, je to ten pán bez vlasů, aby nedošlo k záměně. Všichni ostatní tady vlasy mají. A kde pak pan Máca pracuje? Pan Máca pracuje, tady to je vidět, Institut, zaostřit, Institut pro politiku a společnost. Všichni víme, že tento institut založil Andrej Babiš. Takže pro koho pracuje pan Máca, víme. Já si myslím, že ten důvod, proč teďka pan Máca nemůže být trestně stíhán, je ten, že tento institut má akce a ty akce se týkají předvolebních debat kandidátů, předvolební debata primátora statutárního města, předvolební debata a tak dále. Já mám informace o tady tom institutu, že v době, kdy byly volby, a to byl tuším rok minulý, anebo předminulý, minulý si myslím, že to byl, kdy měl kandidovat i Volný blok, tak prostě je tam tenhle institut do těch debat nepustil. Prostě je tam nepustil. A to si říkají demokraté. Takže to je k Romanu Mácovi vše. Já zdravím i pana Gibiše ze Seznamu. A aby toho teda, jako když teda umíte tak krásně komentovat těma polopravdama pod těmi mými videí a těmi dokumenty, pane Gibiši, tak aby vám to nebylo líto, že jsem na vás, nebo já jsem na vás nezapomněl, ale prostě jste v tom pořadníku těch darebáků, kteří mě pomlouvají v souvislosti s lehkými topnými oleji. Já to vyřeším úplně jinak. Já vás uvedu coby svědky a vy budete vyslýcháni policií České republiky. Doufám, že ty doklady o tom, že jsem dělal LTO, máte, protože pokud budete tvrdit to samé, co tvrdíte, tak musíte tvrdit, že tyhle ty doklady, které podepsal, pozor, sám generálmajor Vondrášek, podepsáno elektronicky. Tady je důkaz, zaostřit. Je sfalšoval. Takže kdo si dovolí z těch novinářů a exprimátorů a těch všech, co pomlouvají Smetanu z KTV, že okrádal stát na daních v souvislosti s lehkými topnými oleji. A trvalo to 2 roky, než jsem se k tomu dokumentu dopracoval, protože jsem musel utlouct tu státní správu těmi všemi podáními, které jsem podal a tak dále. Pan Pobucký už mě dneska poškodil finančně o 100 tisíc a víc. I s paní samosoudkyní Vlčkovou, i s předsedou okresního soudu ve Frýdku Místku. V podstatě bych řekl, že i ministerstvo spravedlnosti pod vedením pana Blažka na tom má svůj podíl. Samozřejmě, že na tom mají podíl policisté na Beskydské, kteří vyšetřovali to trestní oznámení. A všichni ti křiváci, kteří se přidali v těch debatách a tak dál a tak dál. Mám zdokumentovány opravdu všechny profily. A bude mi to mnohdy líto. Protože to jsou třeba bratři mých známých, kteří dělají servírku vedle a tak dál. Jsem zvědavý, jak tyhle lidi, kterým teklo mlíko po bradě a píšou ty hlouposti v těch komentářích o mé osobě, budou na policii vypovídat a dokazovat, že v 8 letech oni věděli, co Smetana dělal a tak dále. Nedává to logiku. A samozřejmě zapomněl jsem na Piráty z Frýdku Místku, dámy a pánové. Tím je taky pomluvili a je to součástí té mé žaloby vlastně, jo? Takže ti tam jsou uvedeni taky. Takže i Piráti Frýdek Místek se na tom podíleli. Já myslím, že to je prozatím všechno k panu Mácovi. Je vidět, že policista Michal Staněk má k němu zvláštní vztah, nevím jaký, ale každopádně za mou osobu si dovolím tvrdit a klidně se vystavím stíhání, že nadporučík magistr Michal Staněk kryje pana Mácu, aby nemohl být trestně stíhaný. Nevím, jaké tam jsou další vazby, ale pokud tam jsou i nějaké vazby, samozřejmě všichni víme, jak to dopadne. Michal Staněk, policista, je nejslabší článek a ten za to ponese svoji zodpovědnost. Slíbil to sám policejní prezident a já doufám, že teda začne plnit. Je to velká výzva pro policii České republiky a pojďme teda napravit všechny ty křivdy, které byly, které jsme zdokumentovali na KTV. Pojďte do toho.
Pojďte ukázat teda, páni policisté, že to s námi myslíte dobře. Když tohle to rozjedete, napravíte i justici. A tohle to bude precedens pro celou republiku. A pokud chcete, aby vám lidé věřili, měli byste něco konat. Smetana Ivan, KTV Live.